Namaste a vítejte na dnešní praxi Yoga Nidry. Můžete si lehnout na postel, na gauč nebo na svou jogovou podložku a ujistěte se, že jste na klidném místě, kde vás nikdo nebude rušit. Lehněte si na záda a nohy si můžete podepřít polštářem pod koleny. Dlaně směřují vzhůru a paže jsou volně od těla. Nechte své tělo spočinout v teple a pohodlí a zkuste vnímat, jestli by se vaše tělo mohlo cítit alespoň o 5% pohodlněji. Co můžete udělat proto, abyste spočinuli v pohodlí a uvolnění? A jakmile to najdete, tak v té poloze zůstaňte a naslouchejte zvuku mého hlasu. Dovolte tělu i mysli, aby vstoupili do hlubokého uvolnění. Není třeba se na nic soustředit. Jen otevřete svou pozornost a nechte ji rozprostřít do širokého a prostorného vědomí. Zavřete si oči, vnímejte své tělo a to, jak leží. Všímáte si celého těla i opory pod ním. A zhluboka se nadechněte nosem a dlouze vydechněte nosem. Vnímejte rytmus svého dechu a to, jak se stává pomalejším a plynulejším. Nádech přináší klid a výdech odnáší napětí. Nádech přináší mír a výdech nechává odejít vše zbytečné. Udělejte dlouhý nádech nosem a ještě delší výdech ústy. A nyní si vytvořte svůj záměr, svou sankalpu pro tuto praxi. Jedná se o krátkou, jasnou větu v přítomném čase. Může to být něco jako jsem v hlubokém klidu, nebo důvěřuji proudu života, nebo odpočívám. A v mysli si svůj záměr 3krát zopakujte a vnímejte, jak se jeho význam rozlévá celým vaším tělem. A nyní se vydáme skrze celé vaše tělo, jemně, s klidem a s dotekem světla. Uvolněte svá ústa a vnímejte jazyk, patro, zuby i dásně. Uvolněte kořen jazyka, vnitřek hrdla. Vnímejte dech proudící tímto prostorem. Uvolněte nosní dírky, špičku nosu i kořen nosu. I bod mezi obočím. Uvolněte pravé oko. Vnímejte, jak se svaly za ním uvolňují.
Uvolněte i levé oko a vnímejte, jak se všechno napětí rozplývá. Celá oblast očí odpočívá. Uvolněte pravé ucho, vnitřní i vnější. A levému uchu dopřejte stejný klid. Obě uši naslouchají tichu kolem. Vnímejte temeno hlavy, čelo, tváře, bradu, krk a srdce. Uvolněte pravé rameno, pravou paži, loket, dlaň, prsty na vaší pravé ruce. Celá pravá ruka je uvolněná a klidná. Uvolněte i levé rameno, levou paži, levý loket, dlaň a prsty na vaší levé ruce. Celá levá ruka září jemným teplem. Vnímejte své srdce, svou bránici. Uvolněte břicho. A uvolněte i pánev. Vnímejte pravé stehno, koleno, kotník, chodidlo i prsty na vaší pravé noze. A vnímejte i levou nohu, levé stehno, levé koleno, kotník, chodidlo a prsty na vaší levé noze. Celé tělo leží v tichu a v podpoře země. Dýchejte klidně a volně. Představte si, že ležíte v tichém prostoru přírody. Je časné ráno, světlo je jemné a teplé a nad vámi pomalu bledne obloha. Vzduch je svěží, čistý, průzračný a pod vámi je měkká zem, která vás podpírá a vy cítíte její klid, jistotu a teplo. S každým nádechem se do vás vlévá mír a s každým výdechem z vás stoupá napětí vzhůru. Představte si, že z nebe k vám sestupuje měkké světlo, jako proud jemné zlaté záře. To světlo se dotýká vaší hlavy, ramen, hrudi, paží,
břicha i nohou. Pomalu a něžně. S každým nádechem si představte, že se to jemné světlo nadechuje spolu s vámi, jako by vstupovalo vrchem hlavy a klíčními prostory do hrudníku a rozsvěcovalo prostor mezi žebry. A tiše se usazovalo kolem srdce. A s každým výdechem se to světlo rozlévá do šířky, do ramen, paží a dlaní a dolů přes boky do stehen, lítek a chodidel. A v té pauze mezi výdechem a nádechem se světlo ještě víc zjemní, jako měkká záře, která se opře o každé místo, kde zůstalo napětí. Při nádechu se světlo rozšiřuje do všech směrů a při výdechu se světlo změkčuje, vlní se a rozpouští zbytky napětí. Nechte tu záři pronikat vrstvu po vrstvě. Nejprve kůží, poté svaly až do hloubky svalů, až dovnitř do kostí. Vnímáte příjemné a stabilní teplo. Všimněte si míst, která často drží napětí. Může to být čelo a okolí očí, čelist a kořen jazyka, krk nebo šíje, nebo oblast břicha, spodní záda nebo kyčle. A nechte to světlo, aby tato místa obklopilo jako teplá voda. Bez nátlaku, trpělivě a s respektem. Jakoby napětí nemělo kam jinam jít, než povolit a odplynout. Zkuste vnímat, že každá buňka těla má svůj miniaturní dech a s nádechem se nepatrně rozšíří do prostoru a s výdechem jemně měkne. Není třeba nic řídit, jen dovolte tomuto rytmu, aby se stal samozřejmým. Světlo má přesně tu správnou teplotu. Nepálí, nestudí,
Je to teplo, které přináší 3 kvality. Měkkost, pocit příjemné váhy a prostornost uvnitř. Měkkost uvolňuje, váha uzemňuje a prostornost dává mysli místo k odpočinku. A nechte tu záři, aby propojila celé vaše tělo jako jemnou síť od temene až k prstům na rukou, od srdce k lopatkám a do zad, od pánve ke špičkám prstů na nohou. Všude, kam světlo dorazí, se vztah k tělu stává laskavějším. Pokud se objeví myšlenka, představte si, že jí světlo obejme a stiší. Dopřejte si pár pomalých dechů. Nádech, světlo se rozsvěcuje a výdech, světlo se usazuje a klid sílí. Znovu a znovu. Až postupně ucítíte, že každé místo v těle je odpočaté. Mezi prsty na rukou a na nohou, v dlaních a chodidlech, za očima, v pánvi, pod lopatkami. Všude je měkké teplo a ticho. Teď už celé vaše tělo jemně září. Je klidné, teplé a spojité. Jako by se tělo opíralo o světlo zevnitř a světlo se opíralo o vás. Zůstaňte v tom pocitu ještě pár dechů. Klid je tady a klid zůstává. V tom klidu se objevuje hluboký pocit jistoty. Všechno je přesně tak, jak má být. Není třeba nic měnit, není třeba nikam chodit. Ticho, které cítíte, je vaší přirozeností. To světlo zůstává ve vašem hrudníku a dovolte tělu, aby v tom světle spočívalo. Nyní opět vnímejte, jak dech proudí tělem. Nadechněte se až do prstů na nohou a poté hluboce vydechněte ústy. Nádech přináší sílu a výdech přináší vděčnost. Vnímejte zemi pod sebou, podporu, která vás nese.
a začněte probouzet své tělo. Jemně pohněte prsty na rukou a na nohou a s nádechem se pomaličku protáhněte. A s výdechem zůstaňte ještě chvilku v klidu. Znovu si v duchu připomeňte svůj záměr, svou sankalpu a nechte ji zaznít celým vaším tělem, jako klidné světlo ve vašem nitru. Až budete připraveni, tak se přetočte na bok a vnímejte jemnost, ticho a mír. Až budete připraveni, tak pomalečku otevřete oči. Já vám moc děkuju, že jste dneska praktikovali Jóga Nidru. Já jsem Markéta a budu moc ráda, pokud mi dáte odběr. A jestli jste už pravidelným posluchačem a praktikujícím a mé nahrávky vám přináší nějakou hodnotu, tak se prosím přidejte ke členům kanálu. Moc mi to pomůže tvořit dál a můžete se vybrat výši členství dle vašich možností. Ještě jednou děkuju a mějte se moc krásně a ať je váš den naplněný klidem a světlem. Namaste.